Ahoj, já jsem Maky a vítám zkrátce u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět zábavný park. Jo. Už tady to vypadá libově a proč seš malej? No, budem to dneska mít v tom stylu, že ty seš moje mamka a já tvoje dítě. Ne, ale jdeme se podívat, co tady máme za krásné atrakce. Sice jo, už máme po létu svým způsobem nebo po prázdninách, ale parku není nikdy dost. Jo, a navíc to ten teda park, co tak jako koukám, bude vypadat celkem fajnově, musím říct, ale bude celkem malej, což jako nevadí, ale. Mhm. A kam půjdeme první? Já vůbec nevím. Hele, tady Space Shot. Můžeme jít rovnou sem. Tohle to vypadá jako, že je taková ta koule, která tě vystřelí nahoru, víš, co myslím. Ta, která je trapná. Sice, nevím, myslím si, že to je úplně taková nejvíc zbytečná atrakce, ale okej. Možná bude muset asi chvilku počkat, než doletějí dolů. Tam je dokonce nějaká holka na to leze nahoru. Šplzuje, jsem chtěla říct. Šplzuje, ano, to je moje nové slovo. Jakože šplhá nahoru, jo. Myslíš, jo? Jo, takže na to kašlem, jdem jinam. Dobře. Budeme čekat přeci. Ok, dokonce tady máme i teleport potom, ale to zatím řešit nemusíme. Myslíš, tak můžeme portnout na nějaký jiný atrakce? Já bych se možná šla podívat někam sem. Chceš jít na tady tu vláček, na ten vláček? No jasný, ale nevím, kde je nástupiště 9 a 3 čtvrtě. Dobře. Ne? Dobře, tak ne. Aha, mám ho, možná? Já tam si taky. Sedím. Oh. To je jak taky. Metro v budoucnu. Ne! Já jsem vyskočil, jsem zase dole. Tak poběž. Já se snažím. Běž! To je jak v metro v budoucnosti, lidi. Nebo aspoň mi to tak přijde, jo. Ale jako jo, no. Taky to v nějakých filmech už samozřejmě takový to baňky byly. Hustý. Dej Cčko, můžeš si měnit ten pohled. Jo, pohled. A dát Háčko, jakože zvedneš ruce. A to je prostě jenom jako vláček, kterým si můžeš jako povozit a prohlídnout si to tady, no. Já jsem chtěl nějakou pořádnou atrakci. Tak dej Space. Jo. To bylo pěkně slabý. Ještě. Proč? Vždyť tady jsem. A kde seš? Vždyť jsem pod tím. Já ti nevidím. Já jsem pod tím, kde jsme nastupovali. Jo, takhle, aha, no já jsem na začátku, no. Aha, jak to, že jsi na začátku? Ale nevím. Divný. Počkej. Aha, ten teleport je za peníze, no tak to nic. Nevadí. Běž teďka jakoby doprava, z toho lobička tak běž doprava. A k čemu přesně mám jít? No běž doprava. Já jsem šel ale předtím doleva. No tak běž sem. Vidím. To už není jako můj problém, že jsi šel blbě. Je. Yeah. Ale to už vypadá jako klasická nějaká ta, ne? Dráha. Jako asi horská. Jo. Flight. Nemohla jsem jít do fast pastu. Sakra. Prostě tě to tam nepustilo, sice to zatím vypadá, že to je... Okej. Úplně nejvíc... Ježiš, my tady ani nemůžeme přeskakovat. Tady si to fakt musíš oběhnout. To je kravina. To je ale blbost. Ne, že bychom chtěli samozřejmě podvádět, ale jo, chtěli jsme podvádět, jo, ale to nevadí. Jsme tady, pojď dopředu. Jestli chceš, tak můžeme jít dopředu. Jo, to je po jednom. No vidíš, takže jsem vepředu. Cože? Vidíš, byla jsem tam dřív. Navíc ty jsi dítě a vepředu dítě nemůže sedět, aby nevypadlo. No jo, ježišmarja. Ježiš, my jsme krásný. Už mám fotečku, jak sedíme krásně za sebou samozřejmě. Ok. A teďka jako čekáme, kdy to jako pojede. Asi tak. Jako, no, nic jiného nám nic nezbývá. No asi ne, no. Takový to, pojede to, až se to naplní. A už se to nikdy naplnilo. Sedíme tam až dodnes. Na věky. Ale hele, nikdo už taky přichází. Jo. Jedna taky tady sedí, tamhle holka chce být vepředu evidentně. A dala space a zmizela. Musí zase obcházet, to musí. A jedem! Krása. To vypadá dobře. Zatím.
Jako asi bych měla jako blitinku pak. Ale... Už teďka se mi na to dělá jako blivno. To je paráda, náhodou mě se to líbí. No je to jako hustý, ale už takový to moje oči, takový to už jsem omámená, když to tak řeknu. Komu se dělá blivno, tak na to nekoukejte. Teda to je top, mě se teda točí hlava, jo? A to... No mě taky právě. Ale je to super, jako hned bych ty do toho šel, hned jako víš co, normálně. Naživo. Jo. Paráda. Pecka, to bylo fakt dobrý. Se mi moc líbilo. Ale tady je mapa. Parku. Jo. Mapa parku, my jsme teďka... U trojky. Jo. Napravo. Jo. Tak můžeme jít na tu šestku, vidíš tady tu obří kouli. Thruster. Jo, tamhle. Hustý, tak tam dojdeme a uvidíme. Jo, mi se tam nešlo. Co je? Prej to tam nejde. Tak možná to ještě není otevřený. Ne. Je to divný. Tak kam jdem jinam. Tak hele, tady nějaká ta bílá, tam na to bych šel. Nebo můžeme jít tady do toho prostředka, vidíš? Ten jdem do toho prostředka, to vypadá hodně zajímavě. Právě, právě. A teď jenom přemýšlím, kudy máme ale jít. Orbitron. Po těch schodech. Máme jít tam nahoru nebo tady? Počkej. Orbitron tady nějaký. Tam dole, víš, byl. Mm-hmm. Jestli náhodou tohoto není jenom jako nějaká vyhlídka, víš, teďko to, co sem jdem. Když tam nepůjdeš, nezjistíš to. Můžeme jít takhle dolů, jo. No. Zajímavá hudba. Jo, no. Ne, čeká se tady na to, na... Jo, super. Na to, na něco. Chudák holka tamhle. Jo, no, na něco se tady čeká, nevíme na co, ale na něco se určitě. Operej, jo, Polar Coaster se to jmenuje. Takže je to nějaká dráha. Jasný. Jenom musíme počkat, než to přijede. Tak si chvilku asi počkáme. Sice to bude asi během chvilky, teda doufám, ale počkáme si. Už to přijelo, takže Vendo, jdi a sedni si. Sedím, vzadu sice, ale sedím. O nic nepřijdeš. Jo, o nic nepřijdu. No jasný, tak furt tam seš na té atrakci, jo? Dobře. A myslím si, že asi moc dlouho nebudem čekat a rovnou se to pustí. Jako no. Už teď se mi strašně líbí tyhle ty kruhy tady. Víc je vtipný, jak má vedle tebe týpek oblečení od Spriteu. Ježiš, a jo. Bože. Ok, nevadí. Krásný obruče, už by to mohlo jakože jet. Jet, prosím. No to takhle většinou bývá, že když jsme na nějaký atrakci, tak taky dlouho se čeká, než se zase všechno připraví, že jo? To je pravda. Oho. Už teď to vypadá fakt libůzně. Jo, jasně, takže po červeným se jede nahoru a po modrým pak asi dolů. Chápu to dobře. Já nevím, možná jo. Taková jako bezpečná zóna, červená. To je spíš jako špatná, ale nevadí. Ježíš, už teďka, když jsme jeli, jedeme furt jakože takhle do kolečka. Jo, tady se to mění do modrý a jedem. Uii. Jako asi by se mi líbilo tam sjet to nahoru hezky v klidu. Ježišmarja. Jo, tak tady bych asi zvracela. Ale to prvně to červený, to se mi líbilo. Tak to bylo maky jenom výjezd nahoru. Právě, to bylo hezký. Tohle už není moc hezký. Dobře. Taková rychlovka atrakce, ale dobrý si myslím. My už jsme na konci. Aha, jdeme tady černotou. Takže to je jakoby konec týhletý, jo, atrakce celý. Jo, taky bych nečekala, mě tady přijíždí nějaký auto. Přijela mi hlavu. Jo, to je nějaká paráda, jakože. Mhm. Jo, pojď za mnou ještě tudy. Ano. Ještě tady máme nějakou tu atrakci, jmenuje se to... Tamhle. Portál se to jmenuje. Když má kam jde, máš. Tamhle to, jo, tamhle, ta vidím. Bílá celá, těch to máme vidím. Kolem, že jo? Není to náhodou ten... Co? To metro? Ne. Ne? Já myslím, že jo. Makina zase tady zívá. Pak žívám. Ale to jste si už zvykli. Hele, což je fajn. My to musíme takhle celý obejít, no. Ježiši Maria. Ale bude to podle mě něco jako hustá atrakce. Jo, tak tam je hodně míst. Jo, to jo, nikdo tam není. Právě, hodně lidí ale jde za náma. Ty jsi to vážně přeskočil. Jo, to šlo. Jsi zmetek. Počkej, to mám jít jako sem. Jo, no má do portálu. Ne. No? Jaha.
Tak jo, kam jdem? Vždyť já jsem se ani nedotkla. Do jaký půjdem řady? Já nevím. Vždyť to je jedno. Pojď dopředu, jdu po čtyřech. Tak to jsou malý místa. Ale hustý, že tady je jako portál, jako přes který musíte jít. Co když bude teďka začátek na té druhé straně? Snad ne. Ne, to není. Tamhle se uče... Nevím, nevím. Doufej v to. Hustý. Ok, tak si asi chvilku zase počkáme, než něco přijede. A pak si to hezky krásně sjedem. Sedím. Taky. Becka, tohle, dáme si taky fotku. Krása. Mám krásnou fotku. Já taky, na to, kolik lidí tady s náma sem šli, nebo kolik lidí, no, sem šlo s náma, tak je tady jeden. Jeden. Nevadí. Moji všichni skákali jak dementi, no. No. Smůla. Hele, dáme lukmat. Hezky si to sjedem sami. Ve čtyřech už. Už jsme ve čtyřech. Jo. Teďka bych se ani bála vyskočit, takže nevyskakuj. Neboj. A díky tomu bychom měli teda obět celý ostrov. Oh, tak to uvidíme. Asi na tohle, na takovéhle atrakci by se asi fakt čekalo hodně dlouho. Ale už by to jako mohlo jet. A krásně, už jedem. Uvo, pod náma je země koule, jako by bylo to ve vesmíru. Asi ve vesmíru, hustý. Je. Počkej, my pojedeme přímo nahoru. Jo. Oh, ok, tak to je pěkně hnusný, to. Jo, to jo. Ještě tam jak vždycky nevidíš vlastně před sebe, co tam jakože v té dálce je. No, právě. Ok, já si myslím, že asi zase chvilku, je tady bych se asi dala do lebzy. To chvilku pauzu od nějakých parků, protože už teďka se mi fakt jako mega točí hlava. Já si myslím, že Makijeťko potom tomu půjde na gauč a dá si spánek. Dá si šlofíka, protože tohle je velmi náročné na moje oči a mozek. My jsme betně. Jsme... To bylo hustý. To bylo hustý. Jak tam něco začalo jak DJ a pak, tak ne. Jo a teďko teprve podle mě jedeme kolem celého parku, si toho všimni. Jo. Teďka tady nějaká zase dolů, nahoru, ještě ši. Tak ne, tak tomu to nejí kolem celého parku. Ne. No ono hodně ti klame to, že tady pak je ta vyhlídková, že jo, a ta taky tudy nějak jede. Ale myslím si, že teda, pecka. A myslím si, že tady jsme to možná mohli ukončit. Myslím si, že máme nějak ty velký za sebou, ne? Já myslím, že máme jako všechny, no. Krom teda těch blbostí, co se nám nechtěli, no. Koule, ta je trapná. Tady jsme. Ježíš Maria, proč, když ty lidi mají mapu, tak proč tam lezou a dávají mi překřik? Já chápu, já ji mám taky, jo, ale dobře. Ale furt mi lezou před ksicht. Nevadí. Víte, co lidi na to kašlo? Ok, já to tady ukončuju. Doufám, že se vám to líbilo. U nás, teda pro nás to byl krásný zážitek. Sice jenom v Robloxu, ale to vůbec nevadí. A my se teda vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.